Čau všichni, tady je Vysoused a vítejte u dalšího dílu ze hry Dark Souls. Dneska, jak jsem sliboval, tak už se vydám tou mlžnou bránou. Předpokládám, že tam bude poslední boss ze hry, takže jdeme na to. Ano. Oh. Wow, hajzl. Ne, to asi není dobrý. Čeče, ta hudba, co u toho hraje. Shit, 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 shit. Já se ani nestihl napít, ty vole. Vypadá to, že moje taktika s ukutáním asi nebude fungovat, tak jako vždycky. Musím si dát pozor na tyho útoky do háje. Já přesně o tom mluvím. Pokusit se vykryt a zasáhnout ho. Sakra, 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 sakra! Tak, dobrý. Ne, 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 ne. Šup. On je celkem agresivní. Dobrý. Ne, ty vole. To by mohl být trošku problém. Napise, kámo, napise, dělej. A sakra, to jsem se měl radši vykrýt teďka. Nevadí, na poprvé to nevyšlo, tak znova, ale tyjo, ta hudba, co u toho hraje. Nic, tak jdem na to znova. Budou tady znova všichni ti rytíři černí, co tady byli i předtím. Jo jo, jsou tady znova. Paráda. Tady si, jestli teda jsem zvedal, jestli z nich zase budou padat ty předměty. Tak. Jo, co jsem chtěl zkusit? Já jsem chtěl zkusit tady tohle, že si vezmu teďka Zweihänder na chvilku. Já mám vylepšení na plus 15. Tady. Tak. Sakra. Nevím, není to úplně skvělý, protože ubírá hrozně moc staminy. A má takový pomalý útoky. No, to je špatný. To bych se zase s tím musel učit, protože to jo. Jako neříkám, že to bude špatný ten, ale zůstanu u klasiky. Já to tam nechal ležet. Proto se ještě vrátím. Tak přemýšlím, za chvilku mám dohraný Dark Souls, jak to tak vypadá. Za chvilku mám dohraný Tomb Raider a vůbec mi nenapadá, co hrát dál. Já čekám až na Metro 2034, ale to má být až v květnu, takže na to si budeme muset ještě nějakou dobu počkat. No a do té doby prostě nevím, do čeho se pustím.
Napadlo mě nějakou ze starších her, ale nevím, nevím, prostě nějak nemám nápad, do jakého let's play se pustí dál. Přece jenom ten Dark Souls mě provázel od začátku mýho natáčení na tady tom kanále, takže troška sentimentu je na místě. Ty vole. Dobrý, no. Tak znova. A tohle už je teda něco, no. Přece jenom v Česku nás není moc, který jsme to dohráli na YouTube, zatím jenom Fartite. Stejně tak se na to chystá už i Markus a Ivosus. Takže vypadá to, že budeme jediní tři let's playeri, který tuhle hru dohrajou na českým YouTube, což je dost dobrý. Mezi náma. Ono, jako jedna věc je do toho se pustit a druhá věc je do toho fakt vydržet, i když se u toho člověk občas natrápí. Jo, počkat. Ale zvládli jsme to. Téměř, zbývá nám poslední boss. Kiln of the First Flame. Shit! To je nějaký rychlý útok, kámo. A další! Ještě, že mě to nedokončilo tu animaci. Nebudu takhle plýtvat. Musím si dát pozor. Ale musím si dát pozor, abych tady zase nespal tak blbě. No každopádně dohrát Dark Souls bude asi mým největším herním úspěchem, který jsem zatím dosáhl. A jedním z nejlepších herních zážitků. Wow! To určitě jako bez pochyby. Komu se to povede dohrát Dark Souls? Myslím, že takovej nás moc není. Tak. Black Knight Sword, ten ještě nemám. Ty vole, ten bude asi dost dobrý. Kdybych ho vylepšil. Sakra. A jak jsem říkal, taky to je asi jeden z nejlepších herních zážitků, co jsem zažil. Když tomu připočtu ještě Mafii, tak asi možná tyjo druhá nejlepší hra, co jsem hrál. Přece jenom Mafie jednička, to je pro mě absolutně to nejlepší, co jsem zatím hrál. A nemyslím si, že to ještě někdy nějaká hra překoná, protože to bylo Black Knight Shield. Slyšnej. Protože to byla fakt hra a i v té době, která mě naprosto unesla. Dohrával jsem i teďka minulý víkend jsem si zahrál a dohrál jsem to a to je prostě nesmrtelná hra. A navíc je to z toho našeho malého koutku České republiky, takže o to je to ještě silnější ten zážitek, dokonalý dubbing. Chvilku jsem přemýšlel, že bych nahrál třeba Let's Play z Mafie jedničky, ale pak jsem si to rozmyslel, protože přece jenom je to hra, která už má nějaký ty roky za sebou a natáčel jich snad každý Let's Player, který někdy nějakou hru natáčel, takže jsem si říkal, že na to se asi vykašlu, protože přece jenom bych nebyl první a určitě ani poslední, kdo by tohle natáčel. Teď to moc dobře nevykrývám.
ty krávo, já jsem kokot. Ne. Pozor, dej si na to pozor do háje. Takže znova. Jo, to jsem se chtěl podívat, když jsem zemřel, tak se podívám, jestli si můžu vylepšit tu... ten meč. Black Knight. Twinkling, ty ten potřebuji a 2000 soulů. Nic, nechám ho tak, jak to je. A jdeme tam znovu. Možná bych si nějak poupravil equipment. Nevím, nevím, fakt nevím, ty jo, teďka. Jak do něj, čím do něj jít. Dělej. Wow! Je to vůbec nestantné, tyjo. Jo, moment, já bych se tam zase nechal ležet. To jsem nechtěl. Tak pojď. Tak pojď. Ty vole. Ty vole. Má nějaký větší ten meč než tího kamarádi. Já tak přemýšlím, jak na toho Gwyna, jestli se mám pokoušet mu uhýbat. Já zkusím teďka trošku uhýbat, i když mám strašně těžký armor a to uhýbání asi nebude nic moc. Opatrně, tak tady zase nespadnu. Tak, minul, dosáhl. Šup. Šup. Zase shield. Jenže mi jasný, když já mu začnu uhýbat, tak zdaleka mu nebudu dávat takovou damage, jak mu dávám teď, když se snažím tyho útoky vykrývat. Takže to je ještě taková furt druhá věc. Nepřerušil se můj útok. Já bych chtěl tu sekeru třeba, tu Black Knight, jestli existuje. Albertku už mám. Čím on dělá tady ten útok, který já neumím? Přesně tady ten, kdy je nakupí dva za sebe. Nikdo neřekl, jak se to dělá. No a jdeme znovu za ním teda. OK. Tak co, zkusíme se vyhnout jeho útoku? Jo, to vyšlo krásně teda. Sichte. On je hrozně akční. Ne. Ne.
Wow. Jak se mi to povedlo? Čekal, až se napiju. On to má nějaký problém se zasekáváním. Shit. Minus. Do háje. Zase mě nechal hodně napít. Jsme mohli být kamarádi, kluci, kdyby jsme se potkali na jiném místě. Aspoň je tak, fuh. Dostal se prý z té jeho vrstvy útoků. Takhle jsem to nemyslel. Jak to za jeho meč? Ty hajzle. Ne. Tak, klidu. Jo, ty vole, mám ho. Jo. Jo. No. A teď se stane to, že já buď odejdu stejným místem, kudy jsem přišel. Čili projdu zpátky tou bránou, a nebo se dotknu... Tady by měl být někde bonfire. Tady se dotknu bonfireu pro dobrý konec hry, takže buď ukončím hru dobrým koncem, a nebo špatným. On ani jeden vlastně není nějak dobrý nebo špatný, ale prostě já budu takhle a... Tím vlastně ukončíme hru jakoby za dobro. A zároveň se tím přineseme do New Game Plus, takže... Jdeme na to. No, pěkný. A je to za náma. Vzali jsme Připrav se zemřít edici. Fuuu. No, co k tomu říct víc? To nejdůležitější jsem už řekl a ti z vás, co to se mnou sledovali celý tady ten průchod tou hrou, tak tě moc děkuju, že se dívali na všech těch 90 dílů nebo kolik to je. Byl to neuvěřitelně dlouhý let's play, neuvěřitelně náročný let's play, nikdy jsem se u žádný hry tak nevstekl, nikdy jsem se u žádný hry tak nebavil. Ale prostě je to hra, na kterou budu vzpomínat do konce života, protože je to hra, která prostě se mě líbila jako jedna z úplně ze všech nejvíc. Fakt jsem rád, že jsem se k téhle hře dostal. A že jsem se rozhodl z ní ten let's play natáčet, protože tím, že jsem to právě točil pro vás a vy jste mě radili, vy jste mě říkali, jak procházet tu hrou, nebo pomáhali s různýma lokacema a tak podobně, tak o to víc jsem si tu hru užil, protože to bylo nějak provázaný s váma fanouškama právě. Takže ještě jednou vám moc děkuju, že jste se na tenhle let's play dívali a byl bych strašně moc rád, kdybyste i po tomhle let's play na tady tenhle kanál nezanevřeli a přesunuli se třeba k nějakému jinému. Vím, Dark Souls už to nebude, ale. Určitě se najde něco, co se vám bude líbit. A... No, uvidíme se zase u Dark Souls 2, což...
Bez pochyby už začnu, budu taky nahrávat a určitě už to budu nahrávat s připojením na internet, abych si neubíral ten zážitek. Oh, pokud by nebyl nějaký velký zájem, tak bych se do New Game Plus nepouštěl, je to fakt jenom na vás, takže kdyby se vás hodně ozvalo třeba právě po tohle video, že byste chtěli, abych natáčel New Game Plus, třeba stylem jako Firelight jednou týdně hodinový a půl video nebo takhle, tak bych to klidně natáčel, pokud by fakt ten zájem byl, takže tohle je teď čistě jenom na vás. A já bych chtěl teda poděkovat vývojářům za tuhle skvělou hru, protože jsem si ji fakt neskutečně užil. I se všema těma problémama, co provázely tu počítačovou verzi, i ta optimalizace, i to ovládání, tak nakonec to nebyl vůbec problém. Sehnali jsme si ovládání, sehnali jsme si DSFix a dohráli jsme hru do konce. Musím říct teda, že ze začátku to bylo takový neskutečný trápení, když si vezmu, jak dlouho mě trvalo projít jenom tu první lokaci. Tak to bylo snad tyho 10 partů, než jsem se dostal přes Taurus Démona. A pak to šlo líp a líp a vlastně teďka už můžete vidět, že poslední bossové už nebyly tak obrovský problém jako ti první. Často jsem neumíral, povedlo se to většinou na první až pátý pokus. A tyjo, musím říct, že jsem se s tím celkem zžil. Chápu, že asi budu mít v New Game Plus problémy tady s tímhle mým stylem soubojů, že vlastně mám nabustovanou hodně defense a kvalitní armor a na tom stavím, že se nechám klidně trefit, ale pak udeřím zpátky. Takže vím, že jsem schopný těm útokům uhýbat, akorát bych se na to musel zvyknout. Vím, teď jsem to dělal párkrát u posledního bose a vím, že to šlo, takže budu možná muset změnit svůj styl boje, ale kdybych tu hru nenatáčel pro vás, tak si ji budu hrát jen tak pro sebe, protože na tu hru se nedá jen tak vykašlat. Určitě ti z vás, co ji hráli, se pustili do New Game Plus velice rádi, aby viděli, jak budou zvládat ty stejné lokace, co už jednou procházeli. Já si vlastně pamatuju, že jsem jednou tu hru musel začít natáčet znova, když jsem se přece pokazil ten save a musel jsem to projít celý znovu. Tak už tam bylo vidět, že to, co mě minule trvalo nějakých 15 partů, jsem zvládl za 2,5 hodiny. Což byl hodně velký rozdíl. Ale jsem strašně rád, že se nám to povedlo. Přijímám gratulace do komentářů, protože dohrát tuhle hru si to snad dokonce zaslouží. Ale teda ještě jednou děkuji těm vývojářům, protože hlavně teda i vám, že jste se na to dívali. Co víc říct, vypadá to nakonec závěrečných titulků, přenos do New Game Plus. Takže tím já se s váma u tady tohohle skvělýho let's play loučím. A co víc k tomu říct? Tady jsme v New Game Plus se stejným vybavením, takže se uvidíme buď právě tady na tom místě znovu, pokud budete mít zájem, nebo u nějakého jiného let's play, takže tímhle se s váma všema loučím a uvidíme se zase příště. Tak